Stando, vítám tě ve Chvojenci. Děkuju. Standa Hložek, český zpěvák, který společně s Petrem Kotwaldem vytvořil pěveckou dvojici. Ptám se, jak slouží zdraví? Jo, tak zaplať pánbu, ještě hraju fotbal, hraju tenis, ještě se trošku hýbu, takže jako jde to. Co dělá Standa nyní? Mám na mysli tu hudební činnost. Tak teď jsme prožili takový špatný období, jako co se kultury týče, takže moc akcí nebylo, ale zaplať pánbu, teď se to už jako malinko všechno probouzí, takže začínáme hrát. Mám spousty akcí i s kapelou, takže se jako na ty všechny koncerty těším. Jinak vlastně mám svůj rozhlasový pořad, Český rozhlas Brno, kde natáčíme ve Zlíně každý týden písničkový pořad nazvaný Strom lásky mý. Mám každý týden nějakou činnost. Dobře. Kde jsi nyní doma? Já, jak to bylo v té pohádce, já jsem všude zdejší. Já bydím částečně v Praze, i když v tom bytě už jako jsem minimálně, protože ten byt jsme dali mýmu synovi. No, na Moravě mám dům, který jsem dostal po rodičích, takže tam já musím jezdit dům chránit a udržovat. No a jinak jsem tady za Prahou s manželkou a s rodinou. Máme takovou chalupu, tak tam většinou přebývám. Dobrý. Jaký byl tvůj hudební vzor? Tak já se přiznám, jako když jsem byl jako kluk, tak samozřejmě měl jsem rád Pavla Nováka, Petra Nováka, vyrůstal jsem na Olympiku, samozřejmě jsem zpíval i gotové písničky, takže nějaký jeden jediný vzor jsem nikdy neměl. Obdivoval jsem a obdivuju Paula McCartneyho a prostě Beatles a tyhle ty kapely, na kterých jsem vyrostl. Takže prostě já poslouchám rád dobrou muziku. A co holky z naší školky, jak vzpomínáš na tuto éru? Přátelé, holky ze školky letos slaví takový kulatiny. Bohužel nám taky stárnou. Holky ze školky mají letos 40 let, což je šílený. V dubnu před 40 lety jsme tuto písničku naspívali poprvé. Aha. A dnešní tvorbu děláš sám, nebo máš nějaký kamarády, s kým to děláš? S dnešní tvorbou je to trošičku složitější, protože já jsem vydal spousty alb a stejně mě rádi, když nás hrají, tak hrají ty staré písničky. A mám tolik nádherných písniček novějších, o kterých nikdo neví, a to mě hrozně mrzí. Ale teď v této době, v těchto dnech, máme novou písničku, kterou natočíme s mým synem, s Matyášem, s mužem roku. Máme takový duet, takže doufám, že se vám bude líbit. To byla právě moje poslední otázka. A co syn Matyáš, jaká je spolupráce? No, můj syn Matyáš, kromě toho, že je sportovec tělem i duší, hraje se mnou už fotbal v Amfoře, chodí boxovat, hrával hokej, takže on je udělaný, vymakaný. No, tak už se s ním prát moc nemůžu, ale pracuje, má svoji práci, jsem říkal, ano, udělej si nějaký zázemí a přitom si zpívej a hraj, protože on se dál taky poslední dobou na muziku, potkal takovou partu vynikajících mladých muzikantů, se kterýma tvoří a už má písniček na celý CDčko, dalo by se říct.
Dobře. Takže dělá mi radost. Tak, Sando, já ti moc děkuji. Přeji ti, ať se ti ve Kvenci líbí. A se ti to všechno tady podaří. Tady to bylo vždycky bezvadný, já jsem tady byl. Já vím, já vím. Před 6 lety jsme tady hráli fotbal. A se ti tady líbí, a se ti podaří všechno ohodnotit, ty soutěže pořádně. A se ti podaří to tvoje vystoupení. Ještě jednou ti přeji vše dobré ve Kvenci. Děkuji. Já jsem v komisi, která bude hodnotit sportovní výkony, ale já jsem o toho, aby hodnotil umělecký dojem.